Zvu na cestu do minulosti. Ne kvůli času, ale kvůli tvým genům. I když máme všechny ty úžasné moderní vymoženosti, tvé tělo stále ukrývá kus tvé lovcovské minulosti. Dnes ráno vstaneš a v kuchyni najdeš chleba se šunkou nebo ovesnou kaši. Boží co? Ale v rozporu s tím, jak bylo původně naše tělo nadizajnované. Naši přeci zkrátka neměli tesko na každém rohu. Museli si potravu někde sehnat, což zahrnovalo fyzickou aktivitu, lovení, sbírání, kopání, lezení a utíkání. Dnešním celodenním klikáním a jezením, kde se nám zamane, vlastně porušujeme základní přírodní zákony. A víš co? Není to vůbec jen o kaloriích. Jde o hormony. A když chceš zhubnout, potřebuješ hlavně zvládnout své hormony. Pochopení, že hubnutí není jen o kaloriích, ale o regulaci hormonů, tě posune na vítěznou hubnoucí vlnu. Naše tělo reaguje na hormony, které ovlivňují, zda spalujeme nebo si ukládáme tuk. A hormony jsou vlastně takový dirigent symfonie našeho metabolismu. Raději ještě jednou. Nezáleží jen na kaloriích, ale na tom, jak na ně tělo reaguje. A nejjednodušší způsob, jak to změnit, je pohnout sebou. Tím se nám zvýší adrenalin, který spolu otevírá cestu ke spalování uloženého tuku. A když nechceš cvičit doma ani v posilovně, Vyraz na rychlou procházku každý den.